Dnešní odpoledne nebudu tancovat. Vítám vás zase po roce ve Velkých Jemšicích, i když trošku v jiném prostředí jsme byli zvyklí. Doufám, že si to i přes to špatné počasí dneska užijeme a uvidíme, co si dneska po letošní, myslím, že velmi povedené sezóně nachystali. A já, protože už potom na konci nebude čas, bych chtěl poděkovat nejenom Žanetě a tomu jejímu celému týmu, těm holkám, co se tomu věnují, za to, že prezentují nejenom Velké Němčice, ale Žabčice, Hustopečana a ještě které obce v celé republice, ale i za to, že si najdou ten volný čas a že si ten dětem věnují. Protože ty dneska dostat děti od počítačů, od telefonu je velká zásluha. Takže vás poprosím obrovský potlesk pro Žanetu a její holky. Děkuju a předávám slovo, můžete začít. Tak, já myslím, že už tady nemusíme moc dlouho vykládat, nemusíme ztrácet čas. A přivítám tady teda hned první skupinku a to jsou baby děti Velké Němčice. Je to úplně nová skupinka, je to 20 předškoláků, které v kulturním domě tady v Němčicích trénují každou středu. Tak, pojďte ho, Lidka, kluci. Tak. Děcka se semka vrly, tak už je teda dobře, tak už dobře. Určitě je třeba zmínit, že trénuje tady lektorka Žanda, a to s pomocí Izabelky. A děti se v rámci tréninku spíš seznamují s rytmem, hrají různé hry, a připravili si pro nás dneska choreografii Try Everything. Takže už jim můžeme zatleskat. Přivítáme druhou nejmladší skupinku a to jsou tanečníci ze Žabčic.
Jsou to baby děti Žabčice, takže se nám baby děti Žabčice nechystají. A tady tuhle skupinku navštěvuje 21 dětí ve věku 4 až 6 roků. Takže někteří ještě ani nechodí do školy. A společně s rektorkou Kačenkou a asistentkou Emčou trénují každý čtvrtek v Sokolovně v Žabčici. Letos navštívili různá vystoupení a mají za sebou představení na akcích Fire Dance Žabčice a oslavy Mezinárodního dne žen v Lidovém domě. Dneska se vám představí s formací Madagaskar na známé písničky z těchto animovaných filmů, tak jdeme si to užít. Můžem? Můžem. Nebo nemůže? Možná nemůže. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. All girls all over the world. Original King Julian for the girls, man. I love how all the girls, they love to move their body. When you move your body, you know, move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body make a man mad. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body make a man mad. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, nice, sweet, fantastic. Been around the world in the pouring rain, feeling out of place, I'm feeling strange. Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name. Check it out, I'm about to do my thing. King of the floor, king of a swing. Play a little BRB, a dancing machine. Play a little jam, I'm coming live. Space for both my hands, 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 hands. You, cause it goes on.
ženu tady být, už víc. Slyšíš, co ti říkám, zítra odlítám pryč, nemá cenu tady být. Hey, I woke up with a headache and my memory's all gone. And I spend all of my money. Your grandma's coat.
Tak, a teď se pomalu, ale jistě, rozloučíme s kategorií mini děti a s tím nám pomůžou mini děti žabčice. Mini děti žabčice trénují v počtu 17 tanečnic a společně s lektorkou Žanetkou si pro vás připravili choreografii Mario. Tak, poprosím teda o velký potlesk. Co tam sedíte v rohu, abyste slezli, protože se z vás nejde vidět. Tak. Fantasticky, tak jdeme na to a jdeme si to užít. About 24 inches.
that sound sexy. Here I go, here I go, here I go again, girls. Man. What's my weakness? Man. Okay, then chillin', chillin', minding my business. Word. The songs I looked around and I couldn't believe this. I swear, I stand, my knees no witness. The brother had it going on with something kinda wicked, wicked. Had to kick it. I'm not shy, so I ask for the digits. I hope no, that don't make me see what I want. Slip, slide to it swiftly. Dumps it in my hips, so I dip back. Ve čtvrteční skupince dětí v Hustopečích ve věku 8 až 10 let tancují letos samé šikovné děti. Proto se jejich lektorky rozhodly přihlásit na jejich první soutěž. Ze dvou tanečních soutěží si přivezli zlato a bronz a dnes vám své medailové vystoupení předvedou. Děti jedna Hustopeče, like it is. Ale poprosím děcka tam z rohu, říkala jsem to před asi 48 sekundama, slezte. Nejde přes vás lidi. Tak, děti už to meče, jdeme na to. Ladies, let your hair down, let your hair down. We's about to get down. Get ugly. Damn, that's ugly. Hold up, wait a minute, let's make this right. Yeah. You're the only one thing that I need in my life. I ain't never met a girl like you before. I can tell you everything if you need to know. We was perfect before and I made mistakes. Told you I was all in, we could raise the stakes. Even though I'm a player, I ain't contemplate. Now you on a vacay, hotel, heartbreak. Champagne all day, on me, oh yeah. Miami with your friends, you ain't worried about me. Got a room with a suite, so drunk, lose a key. And I know we ain't over, so the ring you can keep. Hey, we be right back tomorrow night, yeah. It's for life, you know we ride or die, ride or die. Yeah, single for the night, but you still mine. And I'ma chill with the shorty just to kill the time, you know. I'm just telling it like it is. Vystoupení X-Mask Crew, což
je jako Christmas crew. A je to nejpočetnější skupinka, která žabčicích tancuje. Jsou to děti ve věku 8 až 12 let a scházejí se pod vedením lektorky Kristýnky a pomocnice Nikči. Tak zvánoční je nazvanou formací se vám teda teďka představí. Jdeme na to. Thank you.
Be different. Be different and do it with pride. If someone doesn't like it, if many people don't like it, who cares? Klárky. Se svojí stričou formací z Preheři také sbírali krásná umístění na soutěžích, odvezli si stříbrné medaile z festivalu tanečního mládí v Brně, zlaté medaile z regionu Czech Dance Tour v Brně a závěrem soutěžní sezóny vybojovali třetí místo a titul druhého vicemistra Moravy Czech Dance Tour ve Zlíně. Děti Velké Němčice z Preheři! Everybody please put a thumb in the air. Hey. Yeah, yeah, yeah. Hey, Mr. Policeman, what? I don't want no trouble. Hey. I just wanna drop my jiggly down to the floor. Hey, Mr. Policeman, hey. Why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggly down to the floor. No arrest but my mind your business. No arrest but my mind your business. No arrest but my mind your business. Down to the floor. Thank you.
business, the bottom of my mind, your business. So whatever you must do,
Tak a přecházíme zase do Žabčic. Po soutěžních víkendech se juniorky ze Žabčic rozhodly začít ještě i novou formaci. Společně s lektorkou Verčou dali během několika málo tréninků dohromady začátek malé výběrové formace, na který naváží příští sezónu a určitě s ní vyjedou na soutěže. Jdeme, juniorky, pojďte! That she wrote, speech to the young, speech to the progress toward. Say to them, say to the downkeepers, the sun slappers, the self-soilers, the hominy ushers, even if you are not ready for the day, it cannot always be night. Sir, yes, I do not. Yeah.
Tak vám děkujeme, myslím, že bude těžký tohle trůfnout, takže je mi skoro líto Juniorů z Hustopečí, který teďka přichází se svojí malou formací. Pojďte na to. Tak. Jejich choreograf se jmenuje 89, a to protože mají číslo 89 na svých drsech, a to protože jich je 9. Je to malá výběrová formace, která se na to taky vyjela na soutěže, a můžu 100% říct, že ta sezóna letos byla velmi úspěšná. A to primárně i proto, že jsme se díky Žandě vydali v únoru soustředění, které nás měly jako tým, což se na té choreografii musím velmi podepsat. Tak, jdeme na to. 89, Junioři Hustopeče. A každý týden si na hodinku došli zatancovat, pobavit se a užít si skvělou partu tanečním. Připravili si taneční formaci plnou hormonu štěstí, dopaminu, se kterou jsem vám nyní představíme. Prosím, pojďte nás pořádně podpořit! Yeah.
take it from today. Can't get it up to me, but it comes up today, girl, and I want it tomorrow. When it fulfill my fantasy, because you know what you love to change like a arrow. When you're gonna give it up to me, ve většině už lektorky svých tanečních skupin se vám představí se soutěžní stříčou formací Inclusive Talks. Holky dospělačky ze Žabčic pilně trénovaly dvakrát týdně s lektorkou Sárou na formaci, se kterou nás skvěle reprezentovali na nejtěžší a nejprestižnější taneční soutěži Czech Dance Masters. A abych to neprotahovala, tak máte možnost vidět pátou nejlepší formaci v České republice! In finally realizing how go on that way, two things can happen. You either decide to get some help, or you might attempt a suicide. Tell them you're...
Tak a na závěr si pro vás mustopečtí tanečníci připravili show s velkým š, která nese název Planeta Zombie. Tato sranda formace byla vytvořena během dvou tréninků a je důkazem toho, že v Hustopečích je o zábavu postaráno a humor jim opravdu nechybí. Ano, čekáme na správnou hudbu. Já se omlouvám, já jsem Žandu nemohla rychle najít, ale já bych chtěla ještě jenom trošku něco říct tady k té formaci. Protože tady ta formace vlastně vznikla na soustředění, kde nejstarší junioři vlastně nám chtěli udělat takové překvapení a díky tomu vlastně vznikl tady ten nápad a tady ta formace. A protože život prostě má nějaký vývoj a je to jak to je, tak někteří s náma už příští rok bohužel nebudou. A tak já bych vám chtěla vždycky moc poděkovat za krásných 10 let protančených a za mnoho zážitků. Byla jsem s váma strašně moc ráda a doufám, že pořád budeme v kontaktu. A mám vás strašně ráda, takže tohle je pro vás. Tak, já bych začala teda tím, že si tady přinesu židli. Tak, asi se si dám tak uprostřed. A na tu židli posadím Šárku Hanákovou. Prosím, můžete? Děkuju. Prosím. Takže, bylo mi řečeno, abych tady ještě chvilinku zabíjela čas, než se junioři připraví se svým překvapením pro Šárku. Protože Šárka řekla, už vlastně předtím, že to bylo nádherných u některých třeba i 10 let, co vlastně společně tancujeme. A už se nám bohužel ta naše tanečí skupina rozpadá, protože někteří utíkáme na střední školu, někteří už se třeba taky nebudou prostě v těch vystupečích trávit tolik času.
ale chtěla bych hlavně teda říct, že junioři z těch Hustopečí, který právě teď tancovali, vlastně byli takový srdcaři, a to Zdravé jádro právě se ještě chtělo se Šárkou rozloučit trochu jinak. A takže si připravili takový remix toho všeho, co jsme se Šárkou zažili, protože já jsem taky mohla být součástí posledních asi 10 let jako pomocná trenérka. Takže mě se to taky dotkne za srdíčko. A měla jsem teda uvést, že se tahle choreografie, v uvozovkách choreografie, protože vznikla během asi jenom pár hodin, během asi 2 hodin, co se junioři sešli mimo tréninky. Mám uvést, že se jmenuje Srdíčko od srdíček pro srdíčko Šárku. Tak doufám, že už přichází aspoň, ale ještě úplně nevím. Tak, určitě, čím žádný mikrofon. Já jenom doplním, že po tomhle vystoupení už bude závěrečná choreografie, takže už všichni ať mají skupinový tričko, jak dotancují tady junioři, kteří už určitě za náma utíkají. Až dotancují junioři, budeme se scházet tady na závěrečnou choreografii v Hadovi a bude úplně poslední vystoupení. Takže všichni do triček, všechny síly pozbírejte a my teď už jenom netrpělivě čekáme na juniora, kteří už běží, obrovský potles pro je! Takže tedy srdíčko od srdíček pro srdíčko Šárku. Jdeme na to. Zpátky, tam zpátky.
Doufám, že se vám naše vystoupení na finále, ve finále líbilo a že se se všemi dětmi uvidíme zase v září na náboru. S některými se budeme těšit za měsíc na našich Move Around Dance Campech, nově na příměšťáku v Žabčicích, potom na příměšťáku ve Velkých Němčicích, na pobyťáku v Hustopečích a nakonec taky na příměšťáku v Hustopečích. Moc se na vás všechny těšíme i o prázdninách. Takže ještě jednou, díky, že jste dnes přišli, díky, že jsme to společně zvládli a na úplný konec dnešního vystoupení uvidíte závěrečnou choreografii všech složek taneční skupiny Move Around. Mějte se krásně, uvidíme se zase příští rok. Naschledanou, ahoj!
zlečínám. Sam nepýtam, tak to sme uječi. Kýto som to svieti kraj, aj cez let píraš. Ricky Notre-Dame, Jodlu, pomeň haj, haj. Tako dajte ruky hore, chcem ten high five. Vidím ťa, hovorím si, aj, aj, aj. Vyberme sa, tým, čo nás spoločku Wi-Fi. Sme sa veď, koľko nečaká na nás raj. A na tom záleží, že to raj nám právo náleží. Aj chcem to aj, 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 to sme aj, aj. Muzika, pomeň, raj mi, raj mi, raj mi. Na podľa, pomeň, raj mi, raj mi, raj mi. Daj ešte chvíľu, daj mi, daj mi, daj mi. A poďte si to so mnou, aj ty, aj ty, aj ty. Muzika, pomeň, raj mi, raj mi, raj mi. Ešte chvíľu daj mi, daj mi, daj mi a pôjdeš si to so mnou aj ty, aj ty, aj ty. Muzika pome, hraj mi, hraj mi, hraj mi. Naplno pome, hraj mi, hraj mi, hraj mi. Tak ešte chvíľu daj mi, daj mi, daj mi a pôjdeš si to so mnou aj ty, aj ty, aj ty. Hraj mi, nech počuje ju každý. No a čože vravia ona, že sme blázni. Hej, tancujeme v daždi. V práci, v aute, či na pláži. Hej, ľúbime spievať. Oh yeah, yeah, yeah. Sa usmievať, tvoj smiech je presne ten liek. Okay. Život je príliš krátky, preto nebuď vážny, žiadne výhovorky typu dnes nemá svoj deň. Čas je tak vzácny, každému sa kráti, preto idem s úsmevom a plním si svoj sen. A presne takto má byť, daj výdych a nádych, mimo je to zlé, čo na tvoj život vrhatie. A zabudni na party, všetko čo ťa trápi, spievaj tento refrén som bol. Muzika pome, hraj mi, hraj mi, hraj mi. Naplno pome, hraj mi, hraj mi, hraj mi. Tak ešte chvíľu daj mi, daj mi, daj mi a pôjdeš si to so mnou aj ty, aj ty, aj ty. Muzika pome, hraj mi, hraj mi, hraj mi. Naplno pome, hraj mi, hraj mi, hraj mi. Tak ešte chvíľu daj mi, daj mi.
hlave poviem, jak ti ten úsmev svedčí, ako rado svedčí nám. Sa nepýtam, veď úsmev lieči, kým to slnko svieti nám, aj cez letný dážď. Díky, no tak daj mi hudbu, pome hraj, hraj. Tako dajte ruky hore, chcem ten high five. Vidím ťa a hovorím si aj, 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 aj. Pripojme sa, devča, na spoločnú Wi-Fi. Usmej sa, veď popor, keď čaká na nás raj. A na tom záleží, že ten raj nám právom náleží. A ja chcem to aj, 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 ten usmej, aj, aj. Muzika, pome hraj mi, hraj mi, hraj mi. Naplno pome hraj mi, hraj mi, hraj mi. Tak ešte chvíľu, daj mi, daj mi, daj mi. A pôjdeš si to so mnou, aj ty, aj ty, aj ty.